Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa, kde vlastně bude taková herní série. Je to rok zpátky, co jsem natáčel top 5 her v karanténě na telefon. Tady budu ukazovat top 4 her, co je fakt nejhranější na Google Play. Takže samozřejmě budu to hrát na tomhletom telefonu, na Xiaomi Poco X3 Pro. Je to herní telefon, je to z nejlepších herních telefonů, poměr cena a výkon. Když to takhle rychle zhrnu, je tu Snapdragon 860, která taktována bezmála na 3 GHz, to můj komp zdaleka ani nemá. Samozřejmě o to se stará grafický čip Adreno 640, která je vlastně chlazená takovou speciální kapalinou Liquid Cool ve verzi 1.0. Samozřejmě o to se stará ještě z jediných nejrychlejších úložišť UFS 3.1. Pokud jste neviděli moje recenze, tak tady vidíte v íčku nahoře. Nicméně nebudu to zdržovat a pusme se už do videa. Tak, vítám vás u další nové hry Farming Simulator 20. Bohužel není to ani 20, ani 21, protože vyvářím se to moc nevyplatí jak na konzolích nebo na PCčku. Takže si zkoušíme jenom mobilní verzi, která je trošku otrhanější než na těch konzolích. A nicméně tady máme nějak podobné přístupy jak na konzolích. Můžeme tady mít i vrchní pohled. Samozřejmě dá se tady vytvořit své vlastní farma, kupovat pole, další tyhle ty vozidla, to se týká traktorů, kombajnů. Pak tu máte veškeré tyhle ty pšenice a různé tyhle ty věci. Samozřejmě hra určitě má mikrotransakce. Samozřejmě tady si můžeme i tady nastavit. V nastavení všechno tady máme na max. Pak vlastně tady máme zvířata, tady nemáme žádné, pak tu jsou vlastně stroje, které tady nejsou tady úplně všechny. Je tady až 100 různých značek. Jo, můžeme se tady samozřejmě vystoupit, můžeme se přepnout na jiné vozidlo. Samozřejmě tady tomu zrovna máme adaptér, tady zrovna oráme. Takže myslím si, že pro fanoušky Farming Simulatoru je to dostačující někde na cesty, ve vlaku, nebo různě někde na pauze, nebo prostě jen tak si večer odpočinout, zahrát si prostě takovou v klidu v simulátora. Takže máme tady další hru Polybridge, která stojí v přepočtu 50 korun, neboli pro slovenské fanoušky 2,5 eura. Nicméně je to od společnosti Drecactus, která má hodnocení na Google Play 4,5 a nějakých 500 000 stažení. Nicméně je to především logická hra, kde tady vlastně plníme tyhle ty mise. Tady zrovna máme tutoriál, tady hned vidíme, můžeme si to přibližovat, jestli moc to udrželo, tady toho motorkáře udrželo. Tady vlastně plníte levely, čím víc levelů, tím je to už náročnější. Tady máme jednoduché práce, tady vidíme i nosnost dole, vidíme, že auto nám se propadlo. Tady se akorát dáme výstuhu, tady by to mělo tohoto vozidlo udržet. Myslím, že je to hodně zábavná hra, nejlépe hodnocena z logických her. Takže tady si dáme další a nějakou tyhle ty výstuhy. Myslím, že někde na cesty, na cestování, vlakem, autobusem, tramvají. Myslím si, že je to hodně zábavná, nebo někde u doktora, když čekáte. Myslím, že to na hodně dobu zabaví. Tady to trošku zvýšíme, jak nám tutora napovídá. OK, tady mi to mělo být už lepší. Tady to samozřejmě můžeme označit. A můžeme to hned deletnout. Tak nám to tady ukazuje, tak to i postavíme. Samozřejmě dá se to vypnout, tyhle ty nápovědy. Samozřejmě, že je i druhý díl Polybridge 2. Stojí samé peníze jak toto. Akorát v tom žádný moc rozdíl není. Myslím, že tahle ta jednička je dostačující.
Tady máme nějaké lano, kde vlastně z jednoho bodu do druhého. Tady máme nějaké tyče. Vypadá to jak armatury nějaké. Myslím, že to by mělo být OK. Samozřejmě, že v některých misích projíždějí lodi, letadla a musíte to i nějak tvarovat, není to jednoduché. Nicméně, jdeme se podívat na další hru. Tak, máme tady nové Call of Duty Mobile. Je tohle zrovna 10. sezona. Je to vlastně skoro nejhranější hra na Google Play, co se týče stříleček i takhle celkově. Má hodnocení 4,4. Má nějaký přes 100 milionů stažení. Hra se vlastně, píšně, že má vlastně PvP. Pak vlastně něco je podobně nějaké Poundy režimy, jako je Fortnite. Nicméně hra je zadarmo, nestojí nic. Samozřejmě má nějaké mikrotransakce na vylepšení zbraní, obleků a všeho. My tady máme klasicky, tady máme všechny naše zbraně, které se vlastně vylepšují všechno ručně. Vlastně ani jednou jsem se nekoupil, ale nicméně půjdeme si dát mulťák. Tady vlastně máme novinky, tady staré, to asi teď nepotřebujeme, to nás teď nezajímá. Samozřejmě je to hra na tu nejvyšší kvalitu. Tady máme nějaký nový mod, pustíme se do nějakého, do nějaké sestřelby. Tady samozřejmě mám všechno stáhnuté, co ta hra po mě vyžadovala, nebo bylo to v rámci mého zájmu. Samozřejmě ta hra bez mala má skoro 13 giga, jenom s těma updatama, jinak samotná hra bez těch updateů má nějaký 2,5 giga. Takže pokud máte telefon ještě s pamětí 32 giga nebo 16, tak si na tomto moc nezahrajete. Doporučoval bych něco silnějšího, třeba těch 64 plus a samozřejmě už nějaký výkonnější telefon. Samozřejmě, že ta hra už má nějaké velké nároky, já to hraju na 120 fps, protože můj telefon to vyžaduje. Grafiku mám naplno, co se dalo. Samozřejmě jsem tady nějaký herní hráč, takže to tady pokropíme. Co se dá, samozřejmě tahle ta má zbraně moje nejoblíbenější. Jsou tu různé mody, kde můžete třeba poslat bomby ze vzduchu, z letadel a takhle. Podle toho, kolik to zabijete, kolik zabijete. Čekáme ještě na jednoho hráče, tak já se tady aspoň vyzkouším nějaké pořádné skilly. Hra jako má fakt jako luxusní grafiku, zatím je to moje nejhranější hra, co se týká stříleče, tak dlouho jsem žádnou takovou hru nehrál. A myslím si, že někde na cesty ve vlaku, někde doma ve škole, u lékaře, kde čekáte nebo máte dlouho čas, protože ta hra celkem nabírá ne úplně dlouho a hlavně čekáte na ty hráče, než se jako přizpůsobí, než se připojí. Takže už hrám tady na ostro. Samé headshoty tady budu dávat, to je jako klasika. Samozřejmě hraju to dotykově, můžete si tomu připojit třeba ovladač z Xboxu, aby se vám to hrálo pohodlně, nebo pokud máte nějaký herní telefon a obsahují tlačítka nebo tygry takové po konstrukci telefonu, tak si myslím, že to bude hrát úplně easy. Tady jsme hned dostali KO. Takže dáme zkusíme naposled. Samozřejmě náš jako plán je jako vyhrát samozřejmě. A samozřejmě ta hra má plno modu na body, na vítězné a takhle. Máme tu granát. To nevím, jestli jsem to hodil zrovna dobře, ale nevadí. Aha, tak to zabilo dokonce mě. No tak tahle ukázky, to je všechno. Tak máme tady další hru z Temple Guys od společnosti Kitka Games. Hra je zadarmo, má hodnocení 3,9 na Google Play a přes 10 milionů stažení. Je to podobné jak hra Film Guys na PC, na konzole. Toto je taková napodobenina, ale myslím, že dobrá zábava. Můžete hrát s kamarádama nebo tady s botama nebo s veškerýma lidma. Jo, tady je princip, že si musíte dostat přes překážky a dojdete až do finále. Není to nic jednoduchého na telefonu to hrát, pokud nemáte nějaké skilly nebo nejste herní hráči, co se týká na telefonu. Tak
se dostaneme přes tuhle překážku. Tuhle tu mapu mám celkem rád. Mám celkem s ní naskillovaná. Snad to stihneme ještě dojít. Byli jsme 13. Takže jdem na další kolo, na takové čtvrtfinále, kde nás už bude 8. Zbytek vypadlo. Zkusíme vlastně získat takovou zlatou korunku na konci, pokud se nám to podaří. Je super, že tahle ta hra podporuje multiplayer, tak fakt můžete si vytvořit svůj vlastní crew a... V můj crew si nikdo na nic nehraje, jsme crew, moje crew, na tury jak ban... Můžete hrát spolu proti sobě třeba ve škole, nebo někde venku, nebo na cestách. Jsou tu zároveň i nové mapy, tuhle tu třeba jsem v životě nehrál, takže nevím, co tady mám dělat. Asi budu... Aha, tady asi nějaký laser. Tak snad... Tam to bude OK. Chtěl jsem hlavně odepsat. Aha, čím dál tím víc laseru. Ze všech stran, aha, OK. Myslím, že by to mělo být OK. Ty pak už se přismažil, OK, jak to mám. Ne, to si mám. Myslím, že tohle bude easy. No, to asi nebude easy. No nicméně Film Guys na Google Play zadarmo stahujte, je to fakt dobrá zabavná hra. Pokud byste chtěli někdy zahrát mouťák, tak pod nickem Nicolas Fabini. Video je u konce, byl bych rád za nějaký ohlas, like, dislike, komentář, do mi napište, co si o tom myslíte o těch herních telefonech. Pokud hrajete nějaké hry na telefonu, tak mi samozřejmě napište dolů pod video do komentáře, co hrajete, nějaké nápady, protože mobily nebo mobilní svět se posouvá, že už se nehraje nejenom na kompu, na konzolích a nejvíce hraje v Asii, kde to je vlastně největší podpora, protože tam hrajou nejvíc Fortnite, PUBG, všechny možné hry, herní tituly, jako třeba jste v tomhletom videu viděli, například to Call of Duty je nejhranější skoro na celém světě, co se týká mobilních her a vidíme, jak se tady posouvá, jak se posouvají ty telefony, ti vývojáři, jak dělají super hry, nejenom na počítače, na konzol, ale i pro telefony. Nicméně nebudu to zdržovat, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte.